Rekonstruovaná zahrada v komunitním centru Klementýnka slouží mladoboleslavským seniorům k relaxačním, ale i edukačním a pohybovým aktivitám. Pod vedením lektorky Jany Tomanové zde například probíhají kurzy cvičení tai chi. Mně se to líbilo vždycky hodně dávno. Viděla jsem spoty v televizi z Číny, že o cvičení, a protože jsem dříve, když si cvičívala na spartakiádách a sokole a takový, takže se mi to líbilo a toužila jsem potom. Taoistické tai chi je sestava cviků speciálně zaměřená na rozvíjení zdraví a vitality. Pomalé, otáčivé a protahovací polohy jsou vhodné i pro lidi v seniorském věku. Já jsem začala cvičit vlastně už u důchodce. Spravilo mi to zdraví. Měla jsem spoustu prášku, nabízeli mi předčasný důchod, jo, měla jsem potíže s páteří, měla jsem kolísavý tlak, pak jsem začala cvičit, dneska nemám žádné léky, nepotřebuju je, vyrostla jsem o 2 cm, páteř jsem si spravila, jo, prostě je to úžasný a hlavně teda na nervy. Jo, sklidňuje to, utěšuje to, je to takový, tady vidíte za mnou, že to je pomalý otáčivý cvičení, je to vlastně umění, není to ani cvičení, ale to, co vypadá jednoduše, tak má velký přínos právě pro naše zdraví. Zlepšuje krevní oběh, koriguje tlak, jo, cvičí s námi lidi s roztroušenou sklerózou, Parkinsonovou nemocí, jo, vozíčkáři, spolupracujeme v Praze s pražskými vozíčkáři, jo, takže je to úžasný. K dobré pohodě přispívala i vkusně upravená zahrada Klementýnky. Seniorské tai chi však během chladného období bude probíhat ve školních tělocvičnách. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.